Tak Michal je organizátor tady ty šaráry, co tady probíhá za námi? Co to tady za námi probíhá? Hele, tak to je fakt šaráda tady to. No hele, tady to je šestý ročník doprovodního programu na výstavě Sportlife. Tady ty závody pořádám už po šestý. Letos se to jmenuje Horse Feather Skate and Bike Show. Dneska je sobota, za chvilinku budete moc chlídnout závod v minirampě o 10 táců českých. Ale tady jezdí lidi i na skatech, i na kolech, i na grečem. Jak jsou ty kategorie rozdělené, nebo na čem jste, tady můžeš jezdit, na čem chceš? Právě, že to je Skate and Bike Show, to znamená, že jde hlavně o skatey a okola. Takže lidi měli možnost v minulých dvou dnech se tady zajezdit, tak na skateu, tak na kole, tamhle mají pedinky na skatey, velký park hlavně na kola, a v dnešním dni je to rozdělený právě na dvě soutěžní kategorie, a to je skate a bike. Může se sem přihlásit úplně nějaký amatér, který má pocit, že by tady ty kluky strčil do kapsy, tak přijde za tebou a řekne, já chci jezdit, a ty ho vemeš? Přesně tak, tady to je závod dělaný na profesionální úrovni, ale je jedna kategorie a může se do ní přihlásit úplně kdokoliv. Jsou tady prostě price money 10 táců, Horse Feather to vypsali, a kdokoliv může přijít z ulice a zkusit si to prostě zazávodit si s těma nejlepšíma, který u nás teďka jsou. Je nějak omezení pohlavím, věkem, můžu se tam přihlásit já nebo moje 13letá sestra, když se na to budu sejít? Přesně tak, jako kdyby se stala takováhle situace, tak jsem schopný asi vyhlásit i nějakou kategorii femine. A nebo že by holky jeli s klukama s nějakým koeficientem, jako to je v jiných sportech, ale to se zatím v Čechách nestalo, že BMX Girls nic. Ale může se přihlásit úplně každý, malý kluk, velký kluk, měli jsme i 8letýho týpka prostě, které je, jako dáváme šanci úplně každému, to je freestyle. Ty jsi vlastně taky jezdec, nebo už jsi dojezdil, nebo ještě jezdíš, nebo jak ty jsi na tom profesionální dráhu? Jezdím stále freestyle MTB, horský kola, který uvidíte zítra v neděli právě. A tentokrát nejedu, nebo jsem se praštil do kolena, jedna věc, a druhá věc, organizovat takovouhle věc v denní, to má z toho člověk trošku květák na fouklej. Já mám spousta takových těch jakoby starších riderů, říká, že takhle je hrozná vlna těch mladých, ať už se na to jako vykašlou, že tyhle jsou větší jako, že jim jedno, že si něco zlámou, tak ještě nejsi v tom období, že bys řekl, tyjo, už na to kašlu. No, ale člověk se jako nesmí začít bát, to je jedna věc, ale je jasný, že s věkem se stávají úrazy, s věkem člověk ubývá určitě adrenalin, ty mladí kluci to mají jinak, jsou mladí, když bylo 18, pamatuju se, jak i na tu dobu, navíc mají v téhle době fakt podmínky, takže se zlepšujou, a mě rozhodně bavit jezdí, mám k tomu nějaký přístup, který ti přijde s věkem, a je to dobře, líbí se mi, že oni jsou dobrý a že to někam vede. Já si pamatuju takový tři generace jako lidí, kteří přišli po nás, třeba když to tak nazvu. Takže jaký úrazy, jako zlomeniny, šrouby? No, proběhlo všechno možné, zlámaný kotníky dvakrát, jako žebra, hlava, zuby občas jako proběhnou, dobrý. No, zápěstí, každý má nějaký zlomeniny, přijde mi, že každý trpí na něco. Někdo zláme kotníky, někdo si furt vylamuje kolena, já asi nejvíc kotníky. Ale tady na výstavě je vystaveno miliardy kol, a kde jakých sportovních věcí, prošel jsi to tady, nebo vybral jsi tady nějakou libový, co by si chtěl pod stromeček, třeba kolečko? To asi ne, jelikož mám na kolo sponzora svýho a mám svůj promodel kola, takže já svý kolo mám, takže ho nehledám. To je skvělý, jinak je tady samozřejmě na výstavě plno pěkných věcí, největší výstava sportovní u nás, takže všechny značky se tady prezentují, a to je dobrý to.